Představujeme vám skupinu DEK, největšího dodavatele materiálu a služeb pro stavebnictví v České a Slovenské republice. Roční obrat přes 30 miliard korun, více než 4 tisíce zaměstnanců, obchod, výroba a služby. To vše jsme my. Skupina DEK. Udáváme trendy v prodeji stavebních a elektroinstalačních materiálů. Díky rozsáhlé síti 150 prodejen jsme na dosah všem našim zákazníkům. Máme nejširší síť půjčoven strojů a nářadí v Česku i na Slovensku a díky unikátnímu systému odbavení na jedno zastavení u nás zákazníci nečekají. Vyrábíme moderní plechové střešní a fasádní systémy, krovy na míru, roubenky a další dřevěné konstrukce. Jsme současně i předním výrobcem kompletního sortimentu stavební chemie, malířských barev a dalších chemických přípravků. V oblasti betonových produktů pro zahradní architekturu i dopravní infrastrukturu jsme pak naprostou jedničkou. Stojí za námi 30 let zkušeností a široký tým složený z více než 150 technických specialistů, výzkumných pracovníků a projektantů. Svým zákazníkům poskytujeme profesionální služby jako poradenství, projekční a znaleckou činnost či projekty rodinných domů. Vyvíjíme nové a moderní softwarové systémy, které se ve stavebnictví následně stávají standardem. Inovace, kvalita, profesionalita. To je skupina DEK. Lídr určující vývoj ve stavebnictví.